tohle bude šílený vlog. Zjistila jsem, že vás ty vlogy jako dost baví a zajímá vás můj osobní život, takže teďka vás vlastně provedu tím nejšílenějším, nejtěžším, nejsložitějším, nejhorším týdnem v mém životě. Teďka týden zpátky jsem byla nemocná. No a samozřejmě ve škole psala několik testů a podobně a vlastně ještě na další týden se tam připisuje zase další testy, takže to vlastně všechno dohromady dává 10 testů za jeden týden. Takže to bude všechno celé crazy a ještě k tomu do toho musím skloubit můj osobní život a ještě k tomu YouTube, sociální sítě a všechno možné. A právě teďka máme, já nevím, kolik je hodin vůbec? 10:30 a teďka pro vás tady stříhám video, které má zítra vycházet. Jestli se to podaří sestříhat a vydat úplně bez komplikací a ještě se naučit slovíčka do latiny, tak jsem jako dobrá. Takže abychom se to zrekapitulovali. V pondělí píšu 3 testy, v úterý píšu 4 testy, ve středu díky bohu nic, ve čtvrtek 3 testy a v pátek to bude požehnaný pátek. Ale to, co se mi za dnešek jako strašně moc líbí, jsou ty linky, protože prostě já si jako linky moc extra nemaluju. Dneska jsem si jako udělala jen tak jako prostě pro radost a úplně jako nádherný, jako líbí se mi. No nic, já jdu pokračovat ve stříhání, protože jinak jako tady budu do 1 do rána jako včera. Právě se tady snažím naučit fotosyntézu a nejde mi to, nechápu to, nevím a ještě se musím naučit somatologii, nebo jakoby já to tak nějak jako umím, jo, ale prostě musím si to zopakovat a tohle to bude náročný. Dneska už máme konečně pátek a já mám všechny písemky do psaní, nebo ještě dobře, úplně všechny ne, ještě nějaký mi jakoby zbývají, jo, ale to už je vedlejší. Jenomže rázem jedny problémy skončily a další zase objevily a to, že Flipeček má opět špatnou pacinku. Teďka jsem mu aj dávala prášky proti bolesti, protože jako jde vidět, že ho to fakt jako bolí, dost ho odlehčuje. Tady tu nožku má vlastně takto obvázanou, jako má to moc hezky obvázaný, ale jak říkám, bolí ho to, odlehčuje to. Teďka se tady chová jako potrhlej. Víď, teďka jsme přišli zvenku, no jo, já to vím, ano, Flipečku, ty bys dobrůdku. No jo, tady máme dobrůdky, viď, tady jsou, no tak na, další kluk. Hodný kluk. Já potřebuji udělat ještě pár věcí, potřebuji tady trošičku uklidit a taky vyrazím brzy za mojí kamoškou, kterou už jako určitě všichni znáte. A rozhodli jsme se, že půjdeme na running sushi. Na sushi už jsem párkrát byla, ale na running sushi jsem nikdy nebyla, takže dneska to bude pro nás 2 velká premiéra, protože obě 2 jsme tam nikdy nebyli. Ale jak říkám, potřebuji ještě pár věcí udělat, přemýšlím, že bych si udělala linky a jak říkám, ještě trošičku poklidím a mám na to asi ani ne půl hodiny, takže měla bych začít. Takže toto je můj dnešní fitček, košile, koženka, drdůlek, brýle a obyčejné rifle. Ještě si udělám linky, ale nic extra, fakt jako něco malinkýho. Takže jsme na running sushi, tady jsem si vzala tady toto, ani nevím přesně jak se to jmenuje, banány, tady medovník, tady má kamoška sushi, tady toto, chce to prý ochutnat, nevíme vůbec co to je, tady má toto, tady soja omáčka, jako z kokainy, viď? Taky. Hey guys, tohle je nejlepší sushi. Je to strašně dobrý. A tohle je nejlepší. A dobrý. Vlogí se. Momentálně jsem přišla ze školy a právě se chystám na moje další focení a ano, kdo o tom nevíte, tak jsem začala se věnovat profesionálnímu focení.
Ale to není všechno jenom tak, musím se naučit fotit a proto, abych se to naučila, tak v rámci praxe jsem začala fotit pejsky zdarma a dneska mě čeká štěňátko. Takže to bude taková první zkušenost s focením štěňátka a uvidíme, jak to vlastně všechno půjde. Vzhledem k tomu, že se štěňátka ještě učí a málo kdy vydrží na nějakém místě, no, takže uvidíme, jak to všechno půjde, no a vy budete toho všeho součástí. Takže připravíme foťák a za chviličku můžeme vyrazit. Ještě předtím, než ale vyrazím, tak vám tady ráda něco mimo téma řekla. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak víte, že studuji zdravotnickou školu a na naší škole vlastně bylo školní kolo první pomoci. Já jsem se samozřejmě zapojila, soutěžili jsme ve 3členném týmu, takže tam se mnou byly ještě 2 kamošky, se kterým jako bylo to bomba. A myslím si, že se nám to opravdu jako fakt dost povedlo. Takže jestli se nějaká z vás dívá na tohle video, tak moc děkuji, fakt jako bylo to bomba. A samozřejmě, že známe i výsledky a náš tým byl právě na prvním místě, tady máme vlastně diplom a čeká nás krajské neboli celostátní, nebo ještě to tam není jistý, ale buď nás čeká krajské nebo celostátní kolo v té soutěži první pomoci. Je to jako neskutečný, mám z toho velinkáckou radost a zároveň si trošičku nervózní, protože budeme reprezentovat naši školu a je to prostě úžasný, mám z toho velikánskou radost. Pokud by někoho zajímala moje výbava, tak tady v této brašničce je ten úžasný foťák, se kterým se učím fotit. Když si ho otevřeme, tak tady máme ten samotný foťák a tady kabílek na nabíjení. Tady máme ten samotný foťák a tohle je konkrétně Canon EOS 2000D a objektiv má 18 až 55 mm. Takže tady takto moje celá výbavička. Focení si vždycky předem domlouvám s majitelem pejska. Den vybírám podle počasí a snažím se střídat lokality. Vždycky u každého toho focení je pouze jeden pejsek, aby se mohl pořádně soustředit. Na místo dorážím vždycky pár minut předem, abych se porozhlédla. A také se rozmýšlím, jaké pózy by šly udělat. No a toto je Kira, 3měsíční štěňátko plemené Border Collie a musím říct, že takovéto zbarvení jsem ještě nikdy neviděla. Byla opravdu nádherná a nafotili jsme takovéto fotečky. Tak doufám, že se líbí. Před pár dny jsme byli na veletrhu rostlin a chtěla bych vám tady ukázat, jaké 2 rostlinky jsem si tam pořídila. Já už jsem si jako další dobu chtěla pořídit nějakou rostlinku semka do mého pokoje, protože jak se tady tý zeleně je míň, než jsem si vždycky vysněla, nebo respektive to bylo v rámci prevence, protože mi byl schopný uschnout i kaktus, ale to nevadí. Poslední dobou mě jak se ta péče o rostlinky jakoby chytla a líbí se mi to, jak to vlastně vždycky zdobí ty pokoje, takže teďka vám jdu ukázat ty rostlinky, které jsem si koupila. Jako první jsem sáhla po kaktusu. Jo, je to úplně takový jako prostě midi, nejobyčejnější kaktus, který tam prostě jako byl. Ale čím mě jako nejvíce zaujal je ten svůj tvar a taky jak úplně jakoby nemá takový ty klasický ostrý, já nevím, co to je, trny, nebo já nevím. Prostě taková mini dekorace třeba na nějakou poličku, nebo uvidíme. No a jako druhý a zároveň poslední, tady už máme trošičku jako vyšší level a to jsem si pořídila bonsai. Jo, prostě je to jak kdyby nějaký stromeček, nebo já nevím. On to zase úplně extrémní velikost mít nebude jako klasický strom, jo. Ale čím se mi strašně moc líbí, jsou ty listy a taky zároveň ten kmen. Ten kmen, jakou má stavbu a podobně a samozřejmě, že o tom rozhodla i ta báza, ve který prostě je daná. Takže za mě jako úžasný. Zároveň bych tento vlog ráda ukončila, takže já vám moc děkuji za zhlédnutí tohoto videa až do konce, budeme moc rádi za jakoukoliv podporu a já se budu těšit zase příště, tak si mějte krásně a ahoj!